Petře, jak tady ty práce probíhají, co je kolem nás všechno hotovo, co ještě bude potřeba udělat? V současné době probíhají vyzdívky vnitřního boxu, což je poměrně náročná činnost, vzhledem k tomu, že musíme zamezit zatečení betonu za právě stěnu toho vnitřního boxu a následovat bude po dokončení vyzdívek konstrukce stropu, čímž se uzavře vlastně celý vnitřní box. Na stěně obálky je nalepená izolace pohotivá a pak následuje nějaké souvrství folií a geotextilí a pak následuje vlastně ten vnitřní box už z těch prolevaných tvárnic, které je široký 20 cm v 90%, někde trošku víc, někde trošku méně. Tohle to jsou například takzvané kompenzační smyčky, které vlastně přenášejí pohyb ze statické části do té pohyblivé, do toho vnitřního boxu a tady nám například vede kanalizace a vodovod a tím, že ten vnitřní box se bude pohybovat, tak vlastně tenhle ten pružný materiál bude právě přenášet ten pohyb, aby nedošlo vlastně, že by ta trubka byla tuhá k ustřižení v tom místě toho pohybu. Aha. Jak moc si mám ten pohyb toho vnitřního boxu představit? Budou to centimetry nebo desítky centimetrů? Počítá se přibližně 15 mm. Samozřejmě to nebude jakoby pohyb rychle jednorázový, ale podle toho, jak se bude zatěžovat postupně počtem lidí, tak postupně to bude pomaloučku klesat. Nemělo by to být jakoby znát, člověk by to neměl cítit ten pohyb. Na kolik procent by to ten zvuk měl zastavit? To není určitě na 100%. Na tuhle tu otázku se nedá v podstatě odpovědět, ani se to nedá nějakým způsobem vyčíslit v procentech. Ty opatření jsou maximální.